Bramborák. Bramborák. Honzíku, to bylo hezké. A Honzíku, jak je to o Palečkovi? Mámo. Opakověky, tady na děti. To je dingo. Dělej něco. Jo, jo, stará lidová moudra. Blesk. Kolik znáš jazyku, kolik znáš člověk. Blesk, jak je to? Blesk. Bum. Ne, táto. Ne, táto. Drž hubu. Říká takový dům. Tady jdu a děti. Z vysokého? Tetku. Smrku. Ne, mami. To byl táta. Tak, Paleček. Ráno jaké je? Sám však. Tam ne. Šišku. Nesmulete. Jde okolo. Kaládek. A my u kamarádek. Ohýbne se. A jízdeke. Je to. Ale šiškou. Ale. Ne. Zavoláme Potemníka. prostředníčku. Pomoc chlapečkovi. Dudajíta. Nadarmo se. Na máma. Zavoláme Na bajíta. prsteníčka. Potemníka. Tak co? Ty. Chlapečkovi Dudajíta. šiška dělá. Na dojky. Zavoláme na Potemníka. malíčka. Na majíta. Pojď malíčku. Pod majíto. Pomoc? Ty. Ono majíto. Pomoc nám. Malíček je Je ta laba. kamarád. Jde. Dají láva. Ty jdi. A ty jdi. tam Čekejte. zavolávám. Už jdem, datejte domů, jedem. Máma jim dá. Tady tu kalanou hobitu. Urá! Ale bylo teď, že přijde, To bylo hezký, Honzíku.